Takže vážení přátelé, chtěl bych vám při tomto pátečním infartu něco ukázat. Tohle je rozmalovaný obraz 1,50 m na 2 m, asi zhruba pro jednu zákaznici. Musím ho do zítřka dodělat. Ale to není to, co vám chci ukázat. Chci vám ukázat nepořádek, který vznikne tím, když vytaháte hodně obrazů z depozitu, protože hledáte obrazy. Hledal jsem 3 obrazy, velké obrazy pro jednu velkou firmu. Od pondělka je musím poslat. A takhle to vypadá, když vytaháte celý depozit, protože byly úplně vzadu. Než je najdete, tak takhle takovýhle chaos. No tak jsem si vlastně uvědomil, že jsem docela plodný umělec, že není toho málo, co jsem namaloval, a i když odchází zhruba z mé domácnosti asi 3 obrazy měsíčně v průměru, tak se ještě pokochejte. Tohle je třeba obraz velkoformátový asi 3 na 2,5 metru z výstavy v New Yorku. Pak také o něj vlastně zájem od jedné firmy zdravotnický, a tolik obrazů tady takhle jsem musel vytahat. Tohle je obraz COVID, ten se namaloval v souvislosti s obdobím, v kterým se teď nalézáme. Když se dobře podíváte, tady máte C19, COVID-19. Tak, ještě jeden poslední pohled. A naposled tady medvídkem, který se stejně tak diví tomu všemu, jak je tady nepořádek, a bude se dívat na to, jak to tady budu se tu uklidit. Takže přátelé, mějte se pěkně, tolik zpravodajství Infoart z autorova depozitu.